Lucii Ambrozkovou zná snad skoro každý z Hodonína, ale možná i z okolí. Působí sice nenápadně, ale do života mnoha lidí se zapsala tím, že je ředitelkou Centra pro rodinu a sociální péči v Hodoníně. Dneska je mým hostem. Lucie, děkuji za to, že jsi přijala moje pozvání. Děkuji za pozvání. Tady v prostorách regionální televize Jih. A dovolte, abych se představila také já. Jsem Eva Reichmanová, jsem senátorkou za Hronisko, Kyjovsko a Veselsko. A v rámci výkonu své funkce se setkávám se zajímavými a inspirativními lidmi, jako je Lucie, která je dnes mým hostem. Tak Lucie, ještě jednou vítám a chci se zeptat, čím jsi chtěla být jako malá holka? No, já od jakživa chtěla pracovat se zvířaty. Zvířata mě přitahovala, chtěla jsem mít psa, všechny psy v okolí byly mými přáteli. Později jsem začala jezdit na koni a skutečně jsem šla studovat Přírodovědeckou fakultu. Ale jaksi jsem se nakonec ocitla v trochu jiné roli, když trochu legrace říkám, že je to vlastně podobné, protože já jsem studovala etologii, to je nauka o chování zvířat, tak jsem jenom vlastně vyměnila zvířata za lidi. Tak to je pěkné, takový ten pocit pečovat, být užitečná, tak to už měla v sobě zkrátka odmala. Takže říkáš, vystudovala si Přírodovědeckou fakultu a tam jste se v podstatě i poznali, se svým tak mužem. Určitě za to Přírodovědecká fakulta může, ale, nebo to mé studium není, ale nebylo to na Přírodovědecké fakultě. My jsme se poznali s mým budoucím manželem ve Střední Asii. Takže ještě ale, tak. A bylo to takové složitější nebo zajímavější, než jenom tak se potká na škole. On teda už v té době studoval také na Přírodovědecké fakultě, ale matfiz, a jeho bratr starší studoval stejnou fakultu jako já. A měl kamaráda, který byl mým kamarádem, a ti to dali dohromady cestu studentskou do Střední Asie a tam jsme se potkali. A tam jsme se potkali. Tak to je teda úplně velká romantika. A ještě vím, že jak jsi teda studovala v té Praze, takže jste měli s manželem i zážitky kolem roku 89. Vlastně, když se k tomu ještě vrátíme. No, tak rok 89 byl pro mě hodně zlomový, jako pro spoustu lidí v naší republice, ano, nebo pro všechny. Pro mě taky, ano. Ale i osobně, protože se tam vlastně potkalo víc věcí. Uh-huh. My jsme se právě poznali v tom roce 89 v létě s manželem. To bylo v létě. A manželovi bylo nějak jasné od začátku údajně, že jsem ta pravá. Mně to tak jasné nebylo. Ale nic jsem proti se potkávání třeba neměla. Ale prostě brala jsem to jako kamarádský vztah. A právě na podzim 89 v září, 22. září 1989, se stal ten zlom. Prostě nebudu zabíhat samozřejmě podrobnosti, ale zkrátka tam najednou jsem si uvědomila, že je to kluk, o kterého stojím. A začali jsme spolu chodit, tedy od toho září v podstatě. A za dva měsíce přišla revoluce. A my jsme byli studenti oba dva, vysokoškolští v té době. Takže jsme začali chodit samozřejmě spolu na demonstrace a pak teda při stávce jsme společně podnikli nějaké věci. A tak dále. A do toho ještě, takže to byly vlastně už takové dvě velké věci, že teda přišla životní láska, přišla svoboda vnější, řeknu. Aho. Pro náš národ. A zároveň to pro mě byl rok, kdy dozrála tak nějaká moje cesta k víře, v které mě taky můj muž Láďa, budu teda oslovat nadále i Láďou, ať se nezapletu, tak mě velmi pomohl v takovém tom finálním vykročení nebo otevření se cestě. Té cestě. A takže tam byla i ta svoboda vnitřní, takový silný trojboj na podzim 89 pro mě osobně. Tak to už je to do toho budeš vždycky pamatovat. Já musím říct, že v 89. roku já jsem byla v první prváku na výšce v Bratislavě, takže mám taky na to opravdu silné vzpomínky, že jsme jako studenti prvního ročníku tak chystali transparenty a bylo to Praha s Mestěbou, jsme tam skandovali a opravdu možná bychom to měli ještě častěji připomínat těm mladým, co vlastně máme tu svobodu a tu všechny ty možnosti s tím spojené. Tak já ještě bych se posunula dál, když se ocitla potom teda, uzavřeli jste manželství, ocitla se z Hodoníně. Jak na tebe Hodonín působil? No, tak my jsme se dohodli, že je to prozatímní řešení. Takže jsem to nebrala tak fatálně. Ale tě nechtěli jít do Poděbrad, jo? Ne, to ne, ale měli jsme společnou představu, že by se nám líbila Vysočina. Nějaké hezké, středně velké městečko. Měli jsme představu, to budeme uprostřed rodičů, jak z mojí, tak z jeho strany. Ano. Mezi Hodonínem a Prahou, nebo teda potažmo Poděbradama, protože to vysvětlím v Poděbradech,
teď již moje maminka žije, ale pocházím vlastně z Prahy. A to byla naše představa, já jsem s tím teda do ní našla, protože to bylo v tu chvíli rozumné řešení, protože jsme měli kde bydlet tím pádem a Láďa tam nastoupil hlavně na vojnu. Ale pak se to tak nějak vyvrbilo, že jsme v Hodoníně zůstali. Já přiznávám, že první vlastně ten náš společný plán opustil Láďa a já jsem to brala jako za velkou zradu. Vůbec, já jsem vlastně tady nikoho neznala. Jsem skutečně všechny přátelé známé měla v těch Čechách, v Praze potažmo. To se si právě zeptat, že co ti pomohlo nějak tak se dostat, když jsi byla vlastně mladá, potom už maminka, že? Tak no, jako... No, bylo to takové těžké v tom, že prostě byla jsem v cizím prostředí, měla jsem první dítě, měsíční, dvouměsíční, přestěhovali jsme se vlastně k Láďovému dědečkovi, takže z člověka, kterého jsem viděla, znala tak 14 dní, už jsme spolu sdíleli domácnost. A Láďa nastoupil na vojnu v Hodoníně a jakož to takzvaný pěti metr, jako tehdy chodili ženatí muži, otcové jenom na 5 měsíců. A my jsme z něčeho, nevím z čeho, prostě si odvodili, že bude normálně tam docházet jenom. Jo, jakože prostě bude jakoby jenom na denní. Jo. Tak, ano, jako na denní. Ambulantně. Jo. Tak prostě v den, kdy měl nastoupit, tak ráno jsme říkali, tak ahoj, tak odpoledne se uvidíme. Opravdu jsme byli velmi naivní, jako bylo odpoledne 5 hodin a Láďa pořád nikde, tak jsem se dědečka zeptala, jestli neví, jako, jestli mě poradí, kudy má se jde do kasáren, protože to jsem prostě neznala, kde to v Hodoníně je. Tak mě vysvětlil, kudy má tam mám jít, já vzala kočár a jela jsem do kasáren. A tam jsem se zeptala, prosím vás, já hledám manžela, teď jsem řekla jméno a ten vojáček na té bráně řekl, jo, ženáči, tak ty odveleli do Znojma. A to teda byla taková studená sprcha. Že to zůstala sama prostě s miminkem a ano, manžel 5 měsíců v podstatě. Nakonec se po tom přijímači podařilo, že šel do toho Hodonína, ale těch prvních 6 týdnů, jim si ten přijímač býval, tak to bylo drsné. Jezdili tak jsme tam za ním, párkrát jsem ho viděla za tu dobu. Naštěstí, zase štěstí v neštěstí, ve Znojmě jsme měli tetu, která bydla kousek od kasáren, takže jsme tam měli nějaké zázemí, když jsme tam přijeli i s tím miminem a s maminkou, jako tchýní teda. A tak jako, bylo to takové opravdu hození do studené vody, no. Tak to bylo trošku drsnější, přátelé jsem žádné neměla, že tak jsem furt, pamatuju si, jak ty první měsíce jsem běhala každý den ke schránce, jestli mi někdo nenapsal. Jako to ještě, my jsme neměli ani telefon zavedený, nebyly samozřejmě maily, dnešní generaci se to absolutně jako zdá, jako, že to je asi zřejmě nějaký středověk, ale to prostě je poměrně nedávno, kdy jsme takové věci, internet jsme neměli, jako to, takže... Bylo to takové spojení se světem a s přáteli mnohem těžší. No, ano, jedině po telefonu nebo ta poštovní. A takové ty první kroky k tomu rodinnému centru v Hodoníně, tak tomu předcházelo co, než jste se do toho pustili, protože to byl vlastně takový váš společný projekt s Láďou. Možná ještě dopovím, že jsem se nakonec jako smířila s tím pobytem v Hodoníně. Že jsem si uvědomila, že vlastně v té době už jsme měli přátele, udělané společně vlastně, protože Láďa se vracel do Hodonína po 5 letech studia v Praze. Takže taky on si musel vlastně ty přátelé znova udělat. A bylo to vlastně vřelé přijetí, musím říct, že v rámci farnosti velice jsme byli přijati hezky, takže jsem si pak říkala, teď vlastně není důležité, kde bydlíme, ale s kým bydlíme, kdo tam je. Takže nakonec prostě Hodonín se stal skutečně mým domovem a mám ho ráda, abych jako napravila. Tak to je pěkné. Ty upřímné první reakce jako byly takové, jaké byly, ale dneska jsem Hodonín moc šťastná. No, mateřská se protahovala, to asi může za Centrum pro rodinu, protože jsme měli těch dětí víc a když jsem vlastně čekala 3. dítě, tak už jako, tak si pamatuju, jak jsme s kamarádkou, tak si pročítali noviny a nebo jsme si povídali, co jsme četli v novinách, že tam prostě se hodně psalo o nových mateřských centrech, které v té době vznikaly jako bodeště různě a jsme tak říkali, no to v Hodoníně, jako to tady nikdy nic nebude. Nás napadlo, že co kdybychom to teda zkusili založit sami, že však jenom sami jako maminky. Jako maminky. A takže to prvně začalo takto vlastně jako v rámci farnosti. První setkání bylo u nás v obýváku. A pak se to začalo velmi rychle, jako te přišly maminky z Jasenské, říkala, to je nevyužitý potenciál těch žen na rodičovské dovolené, které jako jsou doma. Dneska je ta doma jiná. Dneska jako spousta maminek pracuje při té rodičovské nebo nachází se nějakou, ale tehdy to bylo hodně o tom, buď si v práci nebo doma. Mm-hmm,
tady prostě najednou měli možnost, jako jak se realizovat. Takže začali sami vymýšlet spoustu věcí a začalo se to velice rychle rozjíždět. Takže na začátku u toho Ládě až tolik nebyl. Musím poupravit veřejné mínění. Dokonce takže byli, nápad tvůj a nějaké kamarády. Přišly doby, já ho nechci nějak z toho vymezat, protože byl samozřejmě důležitý pro ty další roky, ale ty první roky byly i doby, kdy to bylo zprosté slovo, jako centrum pro rodinu, už zase to centrum, prostě jo. Muselo se to trochu sednout, jako ano, ta moje aktivita začala přerůstat už jako v moc práce. Vzhledem k počtu dětí a velké rodině, že? Musel se k tomu najít cestu. Ano, ono už to asi spousta lidí ví, ale ty máš krásnou rodinu, vlastně 5 dětí. Takže to je opravdu velké množství. Já sama mám 4, takže vím, že to není teda jenom tak, když se to má potom kloubit další prací. Takže to byl krok číslo 1, že jste založili jakoby nějaký klub maminek nebo mateřské a potom teda později, protože můžeme vzpomínat ještě, že Laďa vlastně byl také velmi činný veřejně, vlastně dlouhé roky místo starosta i ve farnosti, i vlastně v rámci KDU. Já na něj mám také moře pěkných vzpomínek. Hodně si vzpomínám, jak jsme se bavili, když byl na mateřské s Vojtou. Mm-hmm. Nevím, jak dlouho to teda bylo. No, 4 roky. 4 roky, opravdu celé. Tak první půl rok já, že? Jako ano, na mateřské ano. A pak nastoupil on a byl do 4 let. Jak si to užíval, jak i vyvařovala. Jo. Takže je to takové, to byly takové první vlaštovky. Takže z toho máte, a v tom centru pro rodinu, to je zaměřené hodně právě, že tam děláte i nějaké manželské poradenství, manželské večery. A vlastně věnujete se jak kdyby péči o tu rodinu. Když to tak dneska zhodnotíš, protože přece jenom už to Centrum pro rodinu vlastně kolik už existuje let? No, je to hezké, jestli mě na to ptáš, ale je to 25 let. 25 let. My jsme letos v létě vlastně měli slavit, protože letos v srpnu to bylo 25 let. Úplně jsme to nějak nedali, letos jsme na jaře otvírali stacionář Vlaštovka, takže toho bylo dost. Tak jsme si řekli, necháme si to prostě v klidu až na Den rodin v roce následujícím. Takže budeme 25 let slavit v roce 2025, ačkoliv to vlastně už nám poběží na 26. rok. Ale je to 25 let je to od oficiálního založení jako občanského sdružení tehdy. To bylo v roce 99, ale ta schůzka u nás obýváku se udála v roce 97. Takže jako vlastně takové to neoficiální už je ještě o 2 roky. Ještě dřív předtím. A když za těch 25 let vidíš nějaký posun v tom, co třeba ty rodiny víc potřebují, nebo jestli jsou víc ohrožené, nebo v podstatě, když srovnáš, když jste začínali, co jste třeba, s čím za váma chodili, třeba mladí manželé, nebo budoucí partneři? Nevím, jestli budu úplně umět na tuhle otázku odpovědět. My jsme se vlastně začali, možná to začalo ještě před rozjezdem, teď si to neuvědomuji časově, ale prostě dlouhé roky jsme se s Láďou věnovali přípravě snoubenců v rámci děkanátu na církevní sňatek, na sňatek v církevní. A tak tam byly takové vlny, prostě v začátku přicházeli prostě mladí snoubenci, pak se začala ta věková hranice zvedat, až jsme měli jednu chvíli obavu, že nám začnou chodit lidi starší, než jsme my. A pak také bylo období, kdy skoro snoubenci nebyli, jako kdyby se lidi přestali brát. Málo. A přijde mi, teď teda už bohužel teda od Láďovy smrti se tomu věnovat nemůžu, takže už tam jenom z druhé ruky, ale přijde mi, že už i ještě ty roky, co jsme ještě v tom byli zapojeni, tak že se to trošku začalo měnit, že začaly nám opět chodit mladší ročníky. Zase začaly roky, kdy jsme nevěděli z první do druhé, jako jak to zvládnout. My jsme teda v tom nebyli sami, my máme takový systém, máme víc párů lektorských, které se na tom podílí, ale těch běhů bylo prostě hodně, těch snoubeneckých, a nevěděli jsme, jak to zvládnout. Takže jsou to takové výkyvy. Jestli řeší jiné věci, tak řeší asi jiné věci v tom, jak se mění doba. Určitě je úplně něco jiného, už jsme na to narazili, ta technika, že to hodně proměňuje a dopadá to na ty vztahy. Samozřejmě hodně času bere, že? Hodně času bere, pozornosti. Pokud nám to slouží jako nějaký relax, tak relaxujeme-li u těch přístrojů, tak už teda fakt nemáme pozornost vůči druhému, vůči tomu našemu partnerovi a to hrozně chybí v tom vztahu. Takže je to asi potřeba si to vědomě k tomu přistupovat, že prostě... Když se obávám, jestli to nebude čím dál větší problém s tím, že už malé děti.
ano, když se mluví o závislostech podobných drogám. Ty to věci skutečně předtím nebyly, protože to nebylo. To ty vztahy rozbíjí, o to jsme to měli jednodušší svým způsobem. Že? Já se vrátím k tomu centru, co už všechno dál od té doby se potom podařilo vybudovat. Protože právě teď jsme tady narazili na ten projekt Vlaštovka. My jsme vlastně začínali, my jsme potom schodili na pastorační centrum na faru, odtamtud jsme se přestěhovali do bývalého katolického domu, kde jsme pořád měli tak jednu, dvě místnosti. V roce 2009, tak. Jo. Dobré. Jsme podali projekt velký na Evropskou unii na přestavbu toho katolického domu, takže tam byl takový první velký rozmach, bych řekla, protože vlastně z těch dvou místnostek jsme najednou měli dvoupatrovou, respektive třípodlažní budovu se spoustou místností, se spoustou možností. Už předtím jsme opravili nebo nějakým způsobem dali dohromady zahradu, která byla zarostlá, takže je tam vlastně hřiště pro děti. A díky těm novým prostorám jsme mohli rozjet další oblasti, takže jsme se začali věnovat pěstounským rodinám. Otevřeli jsme dětskou skupinu, věnujeme se, jak už si zmínila, těm partnerským vztahům, jak v té preventivní fázi, aby ty vztahy byly hezké, to bychom chtěli dělat strašně moc a nejvíc. Bohužel k nám lidé většinou chodí už v té chvíli, kdy vlastně řeší péči o dítě, jako, že už jsou v rozvodu. No. To je taková, takový smutek a toto změnit, toto myšlení lidí by teda byl můj splněný sen, aby skutečně přicházeli ve chvíli, kdy nám něco neladí, kdy si o něčem nejsme schopni domluvit. Přesně tak, když jako nejsme šťastní, nejsme spokojení, potřebujeme něco změnit, tak aby prostě se neobávali přijít a svěřit se k tomu odborníkovi. Takový nástroj, jako je mediace, je přitom úplně nízkoprahový, nenásilný nástroj, kdy nepřicházíte za nějakým odborníkem, který vám nalajnuje život, ale je to jenom prostředník, který umožní právě, aby se ti dva spolu mohli o těch věcech pobavit, aniž by zapadali do těch stereotypů komunikačních, které už mají jako třeba doma nastartované. Že se řekne, to je pořád stejné, že nikam se pokročit. Velmi to pomáhá, ale jak říkám, většinou tam bohužel chodí lidé až v problémech tak vážných, že už se to třeba zachránit ani nedá. Tak doufejme, že se lidi budou snažit a bude jim na tom záležet, aby vůbec celá společnost se někam posunovala dál. Já se vrátím k tomu stacionáři Vlaštovka. Mně se hrozně líbilo to heslo, že stavíme pro naše hrdiny. To bylo takové opravdu takové optimistické, jo, že to nebylo jenom něco chceme a podpořit, jo, že to heslo si myslím, že taky, protože za hrdiny, víš, že jsi to zmiňovala už, když se třeba i slavnostně otevila ta Vlaštovka, že jsou hrdiny jsou i ty rodiny. Nebo především ty rodiny, které vlastně, když mají doma dítě s handicapem nebo mladého člověka s handicapem, tak v podstatě to jsou opravdu smekám před něma. Vidíš nějaký posun v tom, jak jsou tady lidé s handicapem přijímaní teďka ve společnosti oproti třeba minulosti nebo i za tu dobu? Co vlastně v této oblasti působíš? Když jsme vlastně začínali se sociálními službama jako v centru, to bylo v roce 2006, když jsme začali první sociální služby, tak to vzniklo z toho, že k nám do centra chodili maminky, které měly sami dítě s handicapem, ale chtěli se nějakým způsobem zapojit, prostě chtěli něco podnikat, ale vnímali, že hodně tehdy pro ně nic vlastně, žádná odlehčující nebo služba, která by jim pomohla s tou péčí, není. Mm-hmm. A takže když byla možnost, vlastně první úplně s první službou jsme začínali s osobní asistencí, kde jsme dostali velkou motivaci nebo velký vzor. Nám bylo Ostravské centrum pro rodinu, které už tu dobu měli velmi jako tu osobní asistenci rozjetou a velmi jako propracovanou. Takže od nich jsme si vlastně vzali takový mustr, bych řekla. Tak to byly první takové Vlaštovky s tou osobní asistencí. Pak záhy na to se byla příležitost vlastně se ucházet o stacionář Vlaštovka, který do té doby, ten se nemenoval ještě Vlaštovka, byl to prostě denní rehabilitační stacionář, tak nějak se to jmenovalo. A jesle, on to byl nějak dohromady s jeslema. A provozovalo to vlastně kraj přes nemocnici. A v tu dobu prostě začala hledat nového provozovatele, protože jako zdravotní zařízení to bylo strašně drahé.
Uh-huh. A my jsme se k tomu přihlásili právě z popudu těch maminek, které k nám chodili docházeli. A které tam vlastně své děti měly. To bylo na té ulici Anemské. Ano, ano. Uh-huh. A sami tam ty děti měli a báli se prostě, co s tím bude dál, aby to sloužilo, a měli svoje určité představy třeba, co by mohlo být jinak. Zlepšit. Takže jsem tedy říkala, dobře, tak jo, tak můžeme to zkusit, ale vy v tom budete se mnou. Odvážně šli do toho. A vlastně obě dvě jsou do dneška moje kolegyně, a Lenka Tlachová, můžu říct jméno, je i vedoucí stacionáře. Tak ona taky měla jako dítko. Ano, ano, měla. Já jsem na tu Anemskou chodila cvičit, zesilně, když byl miminko, jako procvičit různé ty metody na pohyb, takže to si tam pamatuju, ty prostory, že to tam bylo takové, no prostě ještě takový ten socialistický systém. Ano, ano. Takže jako, je to vlastně úplně... je to tak, jako, že se ptala, jako, co se změnilo, tak já myslím, že prostě hlavně, i když nikdy nic není dokonalé, tak si myslím, že od té doby se velmi rozšířila síť sociálních služeb, různých podpůrných, různých i ambulantních, i pobytových služeb. Nikdy to nebude asi dokonalé, protože vždycky narazíme na finance, že prostě by to bylo potřeba dělat ještě lépe a ještě ve větší šíři, aby opravdu všichni, pro všechny to bylo dostupné, ale je to daleko, daleko lepší, než to bylo. Já teď kvituji, nebo tak se všímám toho, že narůstá počet dětí i s autismem a že vy vlastně v tom stacionáři Vlaštovka umožňujete i vlastně přijmout klienty, kteří mají tady tento problém. Takže to si myslím, že je ojedinělé široko daleko, nebo v podstatě i není to jenom pro Hodonín, ale i pro Hodonínsko, ale i pro Kyjovsko. Ano. A prostě pro okolí, že? Je to velký problém, protože někteří ty klienti jsou opravdu nároční. A někdo je vlastně nechce, jako když v úzovkách řeknu, že to je... Není kam je umístit. A od toho otevření, jak jste se zabydlali v nových prostorách? Tak vlastně... na dobré věci se zvyká rychle, to známe, že? Takže jako, já teda, pravda, pro mě to není místo denního pracoviště, já stále zůstávám na té původní budově, takže tam chodím za kolegyněma jenom, když máme nějakou poradu. Nebo nic takového. Ale jako je to úplně jiná práce, je to prostě... Dneska si to už nedokážu představit, že jsme předtím byli. To je prostě nebe a dudy, bych tak řekla. Jste dokázali fungovat i v minimalistických prostorách teďka. Když jsem byla na tom otevření, tak opravdu to tam krásně, velkolepě, hlavně ten prostor navržený, že když se jezdí i s vozíčkama, ano, tak jako, právě, že všechno no, je ano, tam. Celkem máte těch klientů? Teď je tam 19 klientů, ale jako ta celková kapacita je až do... abych to neřekla špatně, 30 podle mě je maximum. A tolikrát jsem to říkala v té době, kdy se to stavilo. A teď si najednou nejsem jistá. To není asi tak úplně podstatné, to číslo. Ano, ale rozhodně tam máme ještě prostor. Ale je to, bohužel nemůžeme okamžitě najít na tu plnou kapacitu, tak bychom si přáli, protože to se vlastně odvíjí od počtu zaměstnanců. A počet zaměstnanců se odvíjí od množství peněz, které máme. A množství peněz se odvíjí od toho, aby nám to schválili příslušné orgány. Takže město, ORP, jako obce, potažmo kraj. Ano, potom. Ano, znám ten systém jako bývalá starostka, nebo vlastně obě dvě jsme v tom komunitním plánování sociálních služeb, že ano, jak... I tady takto je to dobré počiny, bohužel všechno je to od těch financí závislé, takže já říkám, každý, když už se potom dostane do nějaké situace, že tu službu potřebuje, jo, někdo třeba z jeho občanů, tak už to má jiný postoj, že? No. Ale takto, když se má třeba solidárně přispívat, a jsem za to moc ráda, že to takto v Hodonínsku máme, že opravdu máme vždycky podrobné vyúčtování, co za co bylo, a ti starostové mají přehled a nevím, zdá se mi, že celkem ta šíře těch sociálních služeb celkem je tam zabezpečení, ať už jsou to předčasně narozené děti, nebo právě tady ty handicapovaní, nebo taky pro starší občany ty pečovatelské služby. Uh-huh. Ale jak říkáš, nikdy to asi nebude dostatečné, vždycky by to mohlo být ještě víc. A možná taky třeba i trochu víc možná na některých, nebo na těch rodinách, ale to taky zase už je i o tom stavu v rodinách a o tom, jak kdo má možnosti. Je to... Já tady narážím na to, že když se sociální služby vlastně dávají do podob v rámci těch městských rozpočtů, když prostě se na ně pohlíží jako ze skupiny sport, volný čas, kultura, sociální služby. Máme peníze, nemáme peníze, dáme, nedáme. Ale mezi tuto společnost byť je
potřebná a všichni si přejeme, abychom je tam, kde žijeme, jako aby zkvétala, tak tam ty sociální služby nepatří. Sociální služby patří mezi doprava, školství, zdravotnictví. Tam to patří. To znamená, tak to je potřeba na to jako nahlížet, že to není něco, co prostě, když máme napjatý rozpočet, tak to budeme škrtat jako první na řadě. To mezi prostě... mezi ty takzvané ty mandatorní, ty stále výdaje. Měl by se na to určitě pamatovat. Hmm. Ono je to teda odvislé už od prvotního nastavení, už na koeficientu, kdysi dávno před lety, směrných čísel, podle čeho jsou rozdělované finance na jednotlivé kraje. A každý kraj má zase tu politiku jinak, ano, to už je možná trošku moc odborné. Jo. Já si ještě určitě, bude-li v mých silách, tak určitě se budu snažit to podpořit, aby ten rozvoj mohl být i vlastně na tom stacionáři Vlaštovka. Zeptám se, přece jenom je to pořád, jednak jak jsme už vzpomínali, že Laďa už bohužel není mezi náma, že má ještě těžké životní období a i ta práce je velmi, velmi jako náročná přece jenom. Kde si dobíš baterky, nebo co ti pomůže? No, těžká otázka. Samozřejmě, když se mě lidi ptají, jak se mám, s narážkou na to, jako jak to zvládám, tak já si říkám, no tak prostě jsem doživotní mrzák. To už tak je. Je to, jako kdyby vám uřízli, jako kdyby jste přišli o nohy prostě. Jako. A ten člověk samozřejmě žije dál, ale je mrzák. Takže je to těžké. Moc chybí, je to těžké. Děkuju za to vyznání. Já jsem tak opatrně chtěla dotknout, ale hlavně jsem chtěla moc poděkovat za to, co děláš. A opravdu myslím, že jsi velkou inspirací, že jsi tak silná žena, že přes to všechno, co máš, tak dokážeš budovat takové obrovské dílo. Protože když vzpomenu na to, co všechno jste vlastně museli pro ten stacionář udělat. Jo? A také mě moc potěšila ta solidarita všech těch lidí. To bylo úžasné. To je také úžasný obraz o společnosti, o společenství lidí a o tom, že v nás to dobro přece jenom pořád ještě převažuje. Takže čas našeho hovoru se chýlí ke konci. Já moc děkuju za to, že jsi to pozvání přijala a přeji ti hodně sil. Napodobně. Ať se Vlaštovce rodičovskému centru daří a také všem klientům, všem hrdinům. Děkuju moc.